Ahoj kuřátka, dnešní vlog pomenuju Zubakova karma. Co to má? Nic. Co se to máš v ruce? Jo, zase kameruju. Kameru chci vybrat. Ječko, co tady děláš? Dal jsem auto. Hodně? Jakože ne, moc, si to pelku. Tome, ty mu pomáháš? Psychicky i fyzicky. I vším. I se sexem. Co máme rádi? Fakt? Hustý. Ještě musím zase zaostřit. Já jsem fest kameraman dobrý. Drift police. Moje auto a něco tam chybí. Jdu kamerovat. Ahoj holčičky. Viděláte, že tu nejste? A co tu děláte, holčičky? Sedíme. Proč? Tak. A vás bolí hlava, že se držíte za hlavu fest? Strašně. Jak hodně, ukáž. Uděláme rozhovor na kameru. Netočíme. Tak děláme kameru rozhovor. Kameru rozhovor. Jak se vám líbí na naší skoro uklízené garáži? Kristus. Super. Jak hodně. Hodně. Jak hodně. Co? Blondina? Bruneta. Já točím. Vlog karma. To se šilhám. Fakt? Tak dívej se do toho, ne? Nebudu. Že šilháš? Aj ty? Já nevím, já to nevidím. Aha. Hoď oko. Šilháš. Karma. Řeknu vám, co se stalo. Zub jel prostě do Francie a cestou nazbíral pokuty za 40 tisíc. 20 zaplatí pospěch, 20 zaplatí zub. Jdi jezdit k němu. A to se vyplatí. Fakt super práce. Nejseš tu celý týden. A sbíráš to pokuty. Fest. Dojeb. Co jsi říkala? Že jsme uvidí kus světa. No. Aspoň uvidí, jak vypadají vypsané složenky na 750 eur. Je mi strašně líto, dneska se chce namrdat, tak doufám, že bude v mém vlogu pokračovat. Já vás zdravím u dnešního videjka, které vůbec nevyjde. Které vůbec nevyjde. Protože absolutně na něho nemám čas se stříhat. A pokud ho vidíte, tak jsem si tu chvilku našel. Což ale moc to nedoufám. Co se dneska bude dít? Dneska jsme vytáhli ven. Co jsem to dal? Ne, to ne. Vytáhli jsme ven od Elzy Zavodňáka a Elza jde poprvé trénovat na trať. Začneme jí učit. Postavili jsme jí kruháč, kterou se bude muset točit. A až to bude zvládat na obě strany, potom jí postavíme osmičku, kolem které bude muset se točit. A potom si možná vyzkouší tuhle trať, ale to asi ne. Dneska prostě budou čistě jen osmičky, kolečka a uvidíme, jak to dopadne. Elza je na trati. Dobrý den, no? Ty nebuďte tam, ne? Hned ze startu. Jako je to nebezpečný, no, tam být, jako no. Já ani nevím, jak se mám roztočit. Jako víš co, normálně jeď prostě rychlej od kolenku, a po paníku přidávají plyn, se to už zase vku urve. A jestli to urve, tak prostě už reaguj s volantem, nesmí být prostě později než ten. Tak pojď, my ti uhnem. Tak tam jdem. Tam? Vidíš, a to bylo ono, přímo jak se ti to otočilo, ty z pozy začala reagovat na volant. A ne, mačka je třeba hned plný, víš? Prostě jak ucítíš, že už to začne rvat, tak ty už hned musíš volantem dávat do protisměru. To bude úplně těžké. Neboj se, to zvládneš. Pojď, ale... Neboj se, nestresuj, v pohodičce. Tak musíš se jenom se naučit na obě, víš to?
No, no, dej, a druhá strana. Ne, jsi prostě jde v klidu. A nejdeme se nakrovat, ne? Ne, no Maďa si zkusí tady na prázdno kolečka, pak zkusí kolem těch kuželů. Že já jim mám říkat, co má dělat, když se v životě nejel bokem, pičo. To taky přijde. Bula. To bych dělala na něčím zavázat, jo. Většího kolečka, pak ho chytíš a jak si přidáš, tak to auto jede tam, kde ty chceš, že? A pak už si... Kež by! Ona no, kež by! Pak si jenom zpětím si volantem. Co je ta ručce? Ona drží. Takže se to už aj s volantem a i trošinku s plynem. Tak co? První pocity? Piču. Jak to? Hele, žádný účet z tebe nepadl. Co to tvoje první oficiální kolečka? Udělal asi v životě víc koleček jak já. Jo. Ti říkám dneska, co neodejdeš, dokud nebudeš dělat taky donáty, vole, že... Já si k tobě přisednu. Chceš se zabít? Jo, chci umřít. Tak. A zkus to tady, jak budeš jakoby do toho kopce se zkusit. Máš si kopni do spojky a musíš rychle reagovat s tím volantem. A na tomhle musíš reagovat. A už už na druhou stranu. A rychle reaguj, reaguj. Dej plynky. A na druhou stranu, tak? Dej mi zvolat doleva. Přijde plyn. Malé, ale bylo to dobré. Prostě fakt musíš rychle reagovat s tím volantem. Já vím, že se ti točila, tam už máme draty, aby se už museli přezout. No právě už jáš ty kolečka, tak už fakt musíš s tím volantem reagovat, když doleva, doprava a chytá to. Kopni si do spojky a pojď. A na druhou stranu. Nevadí, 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 nevadí. Zkusíme znovu. Ona podá. Nejvěříme všichni. Fes. Nevadí. Jak jste mi zmenšili kolečko? Kolečko, protože víme, že to právě způsobáš do toho. Už si že ta teplota furt drží, vole. To nevážně. Rychle reagovat. Nevadí, jdeme přes od kola a po druhý dáme lepší lekci. Nádry. Co dobře, poslouš?
Dává si. Bude na Primě. Tak možná na ČT1. Dobré. Za. Nemůžeš tam ty kužely nechat? Zkus to zádu na zpátečku. Počkej. Ale škubi ho tež. No, pojď pomalu dozadu. Dozadu. Čekám. Tak ona ho měla tu a právě ho narolovala dopředu. Ahojsky. A točkola doprava trochu. No. Zrst! A dopředu pomalinku, jenom se ho sjeď. Tam. Taký krásný kužel to byl. Něco jsi z něj udělala? Už jsi na zemi, však má prázdné kolo. Jo, už je na zemi. Jaj. A však tam ještě to, nebo není už to vlastně žádné? Jo, ještě jedno, dáme. A teď už to bylo. No, bovolej, to mi to vysvětlí. To je pravidelný trénink, já prostě potřebuji fakt člověk spočnout, protože to sedne a má čisté myšlenky. Vál to tam. A udělej kolečko, měl za to dát dneska. Tak, trénujeme až ty 2 hodiny už. A konečně to už Elza začíná chytat do ruk. Tam se kokr vyblbuje. Máme poslední gumy, fakt jakože volačky. Není benzín. Ale musíme to natočit, protože teďka Elza vykruží takový donát, vole. Takový, co řveš? Ne. To už to vypadalo dobře. Dej mu napít! Tak se napouštět volat. No, dej mu! Tam jedem. S
scenarista. Já co tu jako půjču? To musí střílet. Takhle dopadnete? My si uděláte stavbu za kilo? Nastartujete a ono to zaklepe. Prostě si hodíš mašlu. Chudák vosa, minus vosa. Ty, zube. A nevaží se jenom? Ukáž, kolik si je nevaží. Kolik je chučí, vole. Kolik ti ukázali stresy, vole. Ukáž, kolik mám na stresu? Stresometr. No, 3,5 kila. 3,5 kila stresu. Tolik zhodím, jak to pojede. Fakt. Tady jdeme se podívat za elektrikárama. On bude pičovat, on to říkal. Nebude, aspoň to donutí k výkonům. Moc šikovný frér. Chtěl po mně dneska hodně věci. Kube, vykáte si to čidlo. Ty mi fakt věříš? Ale nebo se jenom k němu dost, tak to říkal. Dobré. Žádný vůbec neví, co dělá. Tak, kamera akce. Tak, kuřatka, jestli vám Zub v dnešním díle bude říkat nějaké blbosti o mě, tak je jenom trošku nasranej, protože mi chtěl vlézt do kšeftu a nevyšlo mu to. To je taky kamoš, víte jak to je. On prostě, máš kšeft, dobrý kšeft a hnedka musí do toho vlézt Honza. A teďka dívejte, jak se dívá, jakože, jak by se nic nestálo prostě. Takže on vám dneska o mě bude mluvit úplně blbosti, takže tomu vůbec nemůžete věřit. Víte, dělá ženy, ale přitom na tom, že to bude mluvit. On se hnedka rozbrečil, když mu malé vyfouklí se kolečka. Už začíná, ne. Stěžuje, ne že tady všem, ale že tady vám jsem se stěžoval. Budu si všem stěžovat, že Zub je taky kamoš, že mi dobré, normálně vlezl do kšeftu. Pojď mi kopnout pod kola. Kde to to? Musím kopnout tam. Pičo, ale kopni to. Přesně, stejně je to. Hníte, hej. Hníloba. Tak, teďka vám ukážu, co se Zubovi povedlo. Teda, Ečkovi povedlo. Dívejte, on si aj sám poradí, synek šikovná. Je tam, ne? Je tam? Přímo, pupek ti roste. Ečková stavba. DOHC, VTEK, 28, VTEK. VTEK, VTEC. Power of Dream, jeho výtvor. To není můj výtvor, to je Zubův výtvor. Čo šikovný frajer ten Zub. Dobře, dobře. Hoď se rýbám. Žbluňk? No, teď to tam. Vrátě si mimo jednotku? Tam je na střeše. Pojď, drak. Tak to nedám. To se ani nehlo, Honzo. Jak je to potřebuji možné? Potřebuji pomoc. Honzo, to se ani nehlo. Nemám sílu. Honzo. Ty pičo, pozor, jdou tři. Hej, Honzo, to se ani nehlo. Honzo, to se hlo. Honzo. Ty se hl. Jo, všechno se hlo. Hlo. Když to izolace, paska, uložení v topu, D2 Racing, nebo jak se to jmenuje. Tak, uložení. Tak, topu už. Tak hodně věcí mojich, jak mojich, jak to musí. Honzo, jede ti auto. Ledvinky v topu. Jaké jsou jiné? Víte, proč má také ledvinky? Protože včera si přemontoval visku, která za nefunkční. Odpojil si ventilátor a pak nám strašně brečel, že mu to vaří. Ta byla moje chyba, no to je jedno, ale strašně brečel, že mu to vaří, že je motor špatně poskladaný. Tak si sundal teďka ledvinky kvůli náporu vzduchu. Ty ledvinky jsem dávně neměl, ty sundal ledvinky. No, ale barvičky mu hrajou. Žlutá vana. Točkaj toto. Dej si auto níž, říkali. Krasavec. Zubové 10-palcové kola. 10 palců kola. Tady se něco děje. Já jsem pájel. Vůbec nevím co. Kabel jakýsi.
Vůbec tomu vůbec nerozumím. Půjde v tom polštěl. Já mu věřím, možná vidíš sobě. Pamatujete si, jak jsem měl hezký motor? Dívejte se, jak vypadá teď. Super. A kde tam je ten motor pod tím bordelem? Jo, právě. To je ten dojem. Prostě přijde elektrikář a všechno krásné, co bylo na fotkách, je škaredé. Za všechno můžu elektrika. Přesně. Tu mám také sání. To je hemeraj, vole. Fakt? Tady se bombí hry. Protože Zub nechtěl zaplatit za práci. Aňa pomáhala Zubovi. A Zub... Nepomůžu. Proč nepomůžeš? Kolik jsi chtěla peněz? A Zub nedal. Nemá. Jak nemůže mít, když jezdí u pospěcha? Nemá. V reklamě vyděláte si super peníze. Já bych udělal jednu věc. Já bych vzal flexu. A normálně bych ty nosníky odebal. Však já tam teď nemám. Přesně. Co, fakt je tam nemáte? Nemá, Ečko je nemá, já mám, ale Ečko je nemá. A proto může tak nízko a nedře ničím. Jo. Přesně. Chýbili jsme vám? Strašně hodně si myslím. Ne já. Si myslím, že by všichni chyběli jen jednou. Zub chyběl nám, ale Ečko. Jo, no my jsme měli do koho jebat. My jsme na něho hodní. Jakože doslova? Doslova to dělali. To by se mu líbilo, ale to by zase nechceme. Hej, doslova to dělali ve Francii. Při dřepech. Pojď Zube, pojď. Jdeme trošku na světlo a natočíme tu storku. Jak si přejel malem hranice, kde byl přístý zakaz. Jo, to bych natočil, to by byla moc sranda, si myslím. Počkej Zube, pauza, pizza. Elektrikáři, jedou bomby. Já nevím, 300 to vychází, jak se... 288? Majstra venku? Krasavec. Jaj, šefe, nejdete vidět. Bo to je udělané na té vnitře. Stravenka může být, ne? Jo, určitě. Tak, Buzny, a znova, musím to trošku nastavit. Přibyli nám tu lidi, Tomáš je tu stále s náma, a přibyl nám tady druhý Tomáš. Přibylo nám tady kasovo auto na zvedáku. Kasa se chytil do boty, jak viděl, že se kamera vzala. Jinak mu na tom dělá Zub. Jediné auto, na kterém Zub dělá. Stále je tady Aňa. A přibyla nám tady Elza. Zub zaujal jakoby postoj. Usain Bolt na startu. Zlatá tretra. Zube, jaké to je pracovat? Otoč na sebe a zeptej sám sebe, jaké to je nepracovat. Tady ti takzvaní blázni od drátu furt jedou bomby. Nezastavujou. Takhle to bude už na furt. Tak to bude na furt. Tak to prý bude na furt. Co? Hustý! Hustý! Chcete něco svítit? Není problém. Ne, ty kostry, musíme dělat ty kostry. Tam tam jako dobrovolně si něco si bude fungovat. Dobré. Paši, rozumíte tomu? Vypadáme na to? Trošku. Není to zastavené? No, není. Dobré. A ty jsi zastavený. Takže nás tady znova máte. Jede? Co? Ne.
Zube! Co jsi mi to prodal? To nejede, to servo. Říkal ne, tady ty na plus? Všechny tři na plus, všechny. Kromě to, kromě ty kostry. No dívej, tak pojď to. Já tě padlo v kurvě? Nech ho to zapnutek tu. Jede, co vám nejede? Je to nejde slyšet, vole? Co by měli slyšet, to není, vole, to je úplně potichu. A teď to nejede. Šádí si však, brní, brní. Jo. Co to je tiché, vole? Šádí si, že? Můžeme svařovat. No, mají, svařujte. Ale to má, to má takovou prodlevu, než to nastartuje. Aha. Jo, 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 všetci, já to cítím v tom drátu. Má to tak 4 vteřiny, než se to rozjede. Há, dráte, nikdo to cítí v drátu, a jsme doma. Potřeš to ještě? A jsme doma. Tak musel, teď omluv se. Pro, Honzo, promiň, já se ti omlouvám. Ukažte, jak to musíte cítit, tu hudbu. Kasa, co hledáš, Miláška? Miláška? Ty máš prdíky prý dneska. Jo, mám zaražené, ale ještě. Ještě nemůžu vyprýt. Dvakrát se tak pustil jemně, ale nic. A to jsi byl na našem zachodě se zubem? No já nevím, se nechci srát, jenom prdět. Asi. Já potřebuji 11. Já jsem zbyt, tam to není.